Ahoj, vítám vás u dalšího videa z jorvických koní. V dnešním videjku se zaměříme na koně Tombhoof. Předvečer všech svatých. V tento den je opona mezi světem živých a zesnulých nejtenčí. Duchové mohou procházet z jejich světa do našeho, jak se jim zlíbí. Na ostrově Jorvik se může Tombhoof svobodně potulovat. Tombhoof jsou zapomenutí duchové koní, kteří kdysi žili. Přicházejí do Jorviku, aby připomněli svoji existenci. Spojením s člověkem dostanou šanci žít vlastním spektrálním způsobem. Tombhoof se vyskytuje ve svěží zeleni Forgotten Fields, kde nejeden Jorvegan tvrdil, že viděl strašidelné stádo koní, potulující se mezi půlnočními mlhami. Přízračná povaha koní Tombhoof z nich udělala poměrně plachá stvoření, takže chvíli potrvá, než si na vás a ostatní koně ve stáji zvyknou. Jakmile se však spřátelíte, získáte si loajalitu a odhodlanost jako nikdo jiný. Na Jorviku se smrti netřeba bát. Je součástí koloběhu života. Příroda v zimě umírá, aby na jaře znovu rozkvetla. Lidé se loučí se svými blízkými, ale díky vzpomínkám na ně jsou udržováni při životě. Koně z Jorviku se sjednotí se zemí, aby se vrátili jako legendární Tombhoof a znovu se toulali po zemích. Magičtí koně na Jorviku jsou stvořeni z příběhů a folklóru, protože jak se příběhy předávají po staletí, legendy o těchto koních se udržují při životě. Jeho zbarvení v magické verzi se nazývá skeleton neboli kostra, a zbarvení v reálné verzi se jmenuje Silver Black Brindle. Tombhoof je dostupný pouze po omezenou dobu, a to vždy na Halloween v Galloper's Keep, obvykle za 950 starcoinů, v roce 2023 zlavněn na 649 starcoinů. Tombhoof má celkem 4 schopnosti stejné jako Laverna, a tím jsou změna podoby, Reiningový spin Reiningový sliding stop a rychlé reiningové couvání. Zajímavosti. Jméno Tombhoof je kombinací dvou slov. Tomb, velká obvykle podzemní hrobka pro pohřbívání mrtvých, a hůf, kopyto. Tombhoof je model American Quarter Horse 3. generace. Stejně jako ostatním magickým koním se jim nedá měnit hříva. To by bylo videjko o koníkovi Tombhoof. Já doufám, že se vám videjko líbilo a že jste se dozvěděli zase něco nového. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku, komentáře. Videjko můžete také sdílet. No a pokud se vám líbí má videa a ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, protože vám bude chodit upozornění, když nějaké videjko vyjde. No a také můžete zavítat na fanouškovský Discord. Odkaz na Discord najdete v popisku videa, je tam Linktree, který vás odkáže nejenom na Discord, ale i na můj Instagram. Po příchodu na Discord nezapomeňte odkliknout pravidla, protože jinak se vám nezpřístupní ostatní kanály. Já se na vás budu moc těšit, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj!